čau lidi, vítejte u dalšího videa a dneska lidi se jdem kouknout na film Ant-Man, jo, tady Ant-Man a tady bude mít dceru, jo lidi, a tu dceru, jako bude mít taky velkou, bude taky, bude Ant-Manka a budeme se na to koukat, jo. A ještě, že to budu komentovat, nemusíte to, jo, můžete mi něco napsat dolů komentář, jo, popisek videa, máte dolů odkaz, máte to, abyste mi napsali, vlastně napište mi, jestli vám tohle video líbí, jo, žádný odkaz tam není, jsem kecal. Tak, lidi, znáte na nějaký stránce jsem, to je Bombuj, jo, napřete si to a budete na stránce Bombuj, jestli ji znáte, tak dejte na tohle video like a napřete dolů pod komentář Znám Bombuj, jo, a já vám na to dám srdíčko. Tak jdeme tady. Hej, asi tu budou reklamy. Tak, tyhle lidi. Trošku lidi potichu to dáme. Tak lidi, dal jsem to trošku potichu, doufám, že to slyšíte asi, jo. Slyšíte, tak lidi, jo, tady Ant-Man je z Marvels. A jestli znáte Marvels, tak dejte na tohle video like a dolů podpis a dolů do komentářů napřete znám Marvels. A jestli jste koukali na všechny Marvel filmy, já vám za to dám srdíčko, strašný srdíčko, no a vám dám odběr na YouTube kanál vám, jo? Tak, jdem na to. Tak. O, vidíte tady, tak, to začíná. Takhle, jo. Jo, dobrý, jsem. Ty vole, tady lidi, tohle paní byla v té jedničce, teda v té dvojce, kde to je ta máma, jestli víte jaká, tak mi to napřete, jo. Ve jiný dimenzi, jo. Tak, jo. Jo, určitě vidíte tu obličej, jo. Tak vidíte, teďka běhá. Jo, lidi, je to fakt dobrý film, doufám, že si ho užijte se mnou, dejte si tomu popcorn, co chcete, jo, já vám tomu nebráním, dejte si hamburger, všechno, co chcete. A užijte si tenhle film, jo, tak fajn. Vidíte, lidi, tuhle paní už hraje někdo jiný, vidíte to. Hele, vidíte tuhle kopuli? Jo, tam tu kopuli, ve tom někdo je, vidíte? Jaká zelená podtůra. Hele, v nás se množí lidi. Už nás půjde po tu paní. Ale ta paní se nechá, ale někdo ji zachrání. Já už jsem to viděl lidi, jo? Lidi, doufám, že to není moc nahlas. Já to dám lidi trošičku potichu. Teďka mě asi slyšíte. Promiňte lidi, reklama. Teďka mě asi už lidi slyšíte asi, jo? Nebo ne? Asi mě už slyšíte. Dobrý. Tak, doufám, že jsem to už byl dobrý, že hej, už mě slyšíte. Jo, jestli jo, tak mi napřete do komentářů. Jo, tady jsou titulky, jo? A tady je tenhle plán, teda tenhle debil. Tak. Jo. A lidi, tohle je ten Ant-Man, jo, Ant-Man. Tak, můžete mít tady titulky, tak to čtete, čus. No, jo. Jo, tak, vidíte. Užijte si to, jo, já vám tomu nebráním, jako, ale je to fakt dobrý film, normálně, je to fakt crazy, a už to je normálně ve češtině, jo. Ty vole. Fakt vám doporučuju takhle odkáž, já vám to normálně napíšu do komentářů, jak se to jmenuje, prostě jenom Bombuj, jo, Bombuj.
Tak, ty vole. Oseklo se to. Hele, tady jsou tyhle Spiderman lidi. Co, on je Spiderman? Není, vůbec není, je Ant-Man, jo? Tak, to je Ant-Man. Jo, tak vidíte, tady máte titulky, tak si je přečtete, jo. Tak já si dám fruko. Já si dám fruko, lidi. Já. Tak dám si fruko. Tak. Tak to dám tak. Tak. Lidi, teďka budu potichu a teďka si užijte ten film, jo? Tak lidi, jsem zpátky, jo. A doufám, že jste si užili to ticho. A doufám, že jste se koukali. Tak já už mám to fruko a jdu. Lidi, tohle je toho, to je ta dcera jeho tohodle, jo, to je dcera toho Shadowa, tohle je jeho táta, jo, to je její, jo, už víte, jo. Užijte si to, jo? Tak. Jo, tady prostě, jo, tak. Hej lidi, máme tu test, jo? Napište mi do komentářů, jaký je váš nejlepší oblíbenec, jaký je váš nejlepší superhrdina, jo? Napište mi to do komentářů. Což já lidi, promiňte, jsem byl pryč. Jo, musím jít jiný, jo. Promiňte, jo.
Asi neodcházejte pryč, dávám jiný, jo, dávám jako jinou tu, jo. A dám to tam, kde to bylo. Byl jsem teďka pryč, byl jsem na záchodě. Tak jdeme. Zase takovýhle. O. Tak, musíme tady tak. Musíme dát asi tohle, lidi. Promiňte, jo. Já to vám omlouvám. Jo. Tam, kde to bylo, jo. Tady to bylo, lidi. Jo, tady to lidi bylo. Tak, tady tak, jo, to bylo. Koukejte se, jo, lidi. Omlouvám se. Takhle, tak, jo. Já už se koukejte, jo, promiňte. Jo, lidi, tohle to je dobrý. A já teď co teďka jím chipsy, jo? A hele, koukejte se, jo? Hele, lidi. Hele, to stadio už hraje, myslím, že někdo jiný, vidíte, někdo jiný, jo? Nebo ne, nevím. No. Já jsem to fakt dobrý, jo? Koukejte se. Fakt dobrý. Jo. Koukejte se, jo, lidi, si popku a tak. No, tak teďka nechám klid, jo? Koukejte se, nebudu už toto mluvit. Tak, koukejte se. Koukejte se, tak. Vidíte, to video, hele, ten film má tolik minut, jo, hodin. Tak doufám, že to dokoukáte se mnou, jestli ne, tak si to budete a koukněte se na to zítra, jo. Takhle.
lidi, tady jsem něco ukázalo, já vám fakt omlouvám. Tak. Lidi, něco se mi tam ukázalo, promiňte. Tak. Tak, koukáme se, jo. Zase mi lidi nějaká hrozba. Tak, koukejte se, lidi. Tak. Takhle. Tak, doufám, že lidi, právě lidi jdu na záchod, zatím se koukejte, jo. Tak lidi, jsem zpátky, koukáme se, jo? Tak, koukáme se, aha. Lidi, fakt to je super. Ty vole, ten oblek bych chtěl já, normálně. Jako byste chtěl super schopnost? Napište dolů do komentářů, hned, teď, všechno, jo? Hej. Mám lidi rýmu, jo? Tak. Oh shit. Shit, lidi. Tak, lidi. Tak, lidi. Tu, šitu. Hejte se nebo lidi tomu a koukejte se, jo? Já jsem nejlepší youtuber, kecám, nemám se klíč, jdeme koukat se.
To fakt super, tahle scéna úplně výborná, lidi, výborná, vynikající. Jo? Tak. Takový oblek bych chtěl i já. Ty vole, koupím si ho asi, ne? Ve krámě. Ve hračkářství. Takový obleček na spaní skoupím, jo? Koukejte se dál. Zas ta hrozba, lidi. Tak. Oh shit, co to je, lidi? Jaký obrovský jazyček. Není obrovský jazyk. Ty krásu, to je oheň. No, já jsem se málem posral, vám říkám. Oh shit, tomhle fraju dám palec nahoru, lidi. Úplně, jo. Oh shit. To. Oh shit. Koukejte se, jo, lidi. Jo, lidi, jestli se vám tohle video už líbilo, myslím, že už to je konec, jo, už natočím takovou dobu, tak jestli se vám tohle, počkej, já jsem to, co měl celou dobu nahlas, tak jestli se vám tohle video líbilo, dejte na tohle video like, čus, bus, autobus. A lidi, a udělám to další díl, kde se koukám na tohle, jo, a nechám to tady, kde to teďka je, jo, čus, bus.